Hezký den, jsou tu páteční polední televizní noviny s datem 14.11. a Emou Smetana. Já vás vřele vítám. A jaké jsou hlavní události posledních hodin? A dnešní relaci otevíráme líčením u pražského soudu s Markem Půčkem. Mladík podle obžaloby začátkem srpna na autobusové zastávce na pražském Smíchově svým vozem ve vysoké rychlosti usmrtil 21-letou dívku. Připomínám, že následně utekl a až po pár hodinách se v doprovodu svého právního zástupce přihlásil na policii. Obžalovaný je z ublížení na zdraví s následkem smrti a neposkytnutí pomoci. V budově bývalého československého federálního shromáždění v těchto chvílích začíná mimořádné setkání českých poslanců a senátorů. Akce se koná k výročí 25 let odpadu komunistického režimu a na místě je Hanuš Hanzlík, uprchlý český podnikatel Radovan Krejčíř a šestinásobný paralympijský vítěz Oscar Pistorius spolu začali posilovat ve vězení v jihoafrické Pretorii. Alespoň tady soudě podle dopisu, ve kterém se Krejčíř chlubí právě tréninky s handicapovaným sportovcem odsouzeným za zabití své přítelkyně. Dodávám, že ve stejném dopise si Krejčíř stěžuje na podmínky ve vězení. Policie na pardubickém nádraží celou noc vyšetřovala násilný trestný čin. Obětí se měl stát muž bez domova. Jeho totožnost ale zatím kriminalisté neznají. V celé už sedí dva podezřelí a štáb televize Nova jako jediný natáčel na místě neštěstí. Policii v Praze se podařilo zatknout jednoho z šéfů ukrajinské mafie v Česku. Muž byl před více než 4 lety v České republice odsouzen k 5letému vězení, ale uprchl. U Přibyslavy na Havlíčko-Brodsku v noci vykolejili dva vagóny nákladního vlaku, který tudy projížděl. Ty následně poškodili trať a škody půjdou do milionů korun. Hlavní železniční koridor Praha-Brno tedy teď stojí a probíhají vyprošťovací práce. Více už David Pick. 30 lidí museli hasiči v noci evakuovat z bytového domu v Brně. Kvůli požáru v jednom z bytů totiž celý dům zamořil kouř. Ani těhotenské nevolnosti nebrání britské vévodkyni Kate v přebírání povinností královny Alžběty II. Jak už od nás víte, ta se letos nezúčastnila slavnostního výročního koncertu v Londýně a místo ní reprezentoval Buckinghamský palác princ William, a to právě po boku již těhotné Kate. Už 7 obětí si vyžádala epidemie plicní infekce legionelózy, která vypukla v Portugalsku. Za týden se právě bakterií legionelou nakazilo více než 300 lidí. Naopak dobrou zprávou je, že epidemii eboli se daří dostat pod kontrolu. Lanovka na Ještěd se dnes dopoledne dostala do kritické situace a zůstala viset i s několika pasažéry. Naštěstí ale šlo jen o cvičení, při kterém nešlo o životy, nýbrž o otestování schopností záchranářských složek. Lobista Roman Janoušek, který byl odsouzen na 4,5 roku za to, že v opilosti srazil autem ženu a vážně ji zranil, požádal soud o A na závěr ještě letmý pohled do ulice. Tereza Jordánová se coby učitelka poněkud ztrapnila ve škole. Jak to? Odpověď ve včerejším dílu Ulice, který najdete zdarma na nova+.cz. A tímto už se loučím. Děkuji vám za pozornost a mějte se hezky.